Zdravím u posledního videa, co se týká rostlinek. Myslím teda posledního videa, ale letos samozřejmě. A teď jsem si pro vás připravil takový bombónek. Bombónek z toho důvodu, že tohleto je sice hrozně běžná rostlinka, ale její využití je takový hodně nevšední. A pro spoustu lidí myslím, že tyhle ty rady, které vám teď tady chci představit, že budou hodně a dost hodně užitečný. Tato rostlinka se jmenuje vratič. Eliško, pojď se podívat na trošičku blíž. Určitě ji znáte, roste po nejvíc podél cest, ať je to prostě u pole nebo kdekoliv, prostě nejvíc se mi daří snad i u dálnic, jo, prostě u silnic. Nevím, z jakého důvodu to je, ale prostě tam roste nejvíc. Já jsem tady jich pár našel takhle na louce, což je opravdu trošičku bych řekl i vzácnost, jo, protože opravdu preferuje ty silnice, ty kraje silnic. Tak, jmenuje se vratič a vratič z toho důvodu, že vydává hodně takovou specifickou vůni, která odrazuje hmyz. Nejen hmyz, ale i člověku by se mohlo udělat špatně. Kdybyste si ji natrhali do vázy, dali jste si třeba na noční stolek vedle postele, tak do rána by se vám mohlo udělat blbě a taky byste mohli tu večeři ráno nebo během noci vyzvrátit, proto teda vratič. Jinak ten vratič, jak jsem říkal, má velké využití a nejlepší na tom je, že se nechá využít jako přírodní repelent. Já osobně ten vratič trhám a hážu si ho do holubníků, k holubům, ke slepicím, protože odpuzuje čmelíky. Je to prostě výhoda v tom, že nemusíte utrácet za chemii. Mně se teď přes léto stalo, že se prostě do slepic dostalo hodně včelíků, čmelíků. Začal jsem trhat vratič, dávat jim ho tam a postupem prostě mizí. Za chvilinku tam nebude úplně žádnej. Na holuby to platí, dokonce to údajně i léčí, může se dávat králíkům, už jsem jim to zkoušel dávat kvůli koksidu a nechá se i sušit, tu suším a potom bych to chtěl využít i v zimě. To se týká odpuzování tohodle hmyzu. Tatínku, no? Nezapomeň říct, že když jsme byli na rybách, že nám to pomáhalo proti repelentům. Jo, jasně. Jak jsem vlastně říkal, že to odpuzuje hmyz, tak je to skvělý třeba i na komáry. Jo, ale tak si to ještě řekni sama teda. Já ti budu to natáčet, tak. Tak, dobře, tak já to budu popisovat, co děláš. Takže Eliška ukazuje, jak využít vratič v přírodě jako repelent proti komárům. To znamená, my třeba chodíme na ryby, nebo chodíme do lesa, na procházky, nebo i na houby. Je tam otravný hmyz, takže prostě takhle Eliška to rozemle v ruce, rozetře si to po kůži. Jo? A ty komáři to prostě nemají rádi. Oni přilítnou na ruku, ucítí tam ten vratič a okamžitě odletí pryč, bez toho, aby vás poštípali. Jo, takže také se to dělá. Potom si třeba i Eliška vzala kus toho vratiče, strčila se ho za tričko pro takovou jistotu, jo, protože tam nebyla namazaná, takže jako super. Jo, takže to je taková rada, když půjdete někam do přírody a nebudete mít sebou repelent. Jinak ještě jsem chtěl doplnit, tak dobrý Eliško, na ilustraci stačí. Tak. Ještě jsem chtěl doplnit jednu věc. Má to údajně, nemám to vyzkoušený, ale má to údajně odpuzovat i mandelinku bramborovou. Takže kdo má malý políčko, nechá se rostlinka zasadit vedle malého, ale opravdu malý políčka, takový nějaký záhonek, nemůže to být nějaký hektarový pole, že jo. Jo? Takže na to se nechá využít taky. Oni mají docela dobrý kořeny, nechá se to dobře vytrhnout. Jo, i s těma kořenama, no, tak se mi to nepovedlo. Vždycky tak, no, vidíte. No, když to chci udělat, tak to nejde. Nevadí, prostě má to mělký kořeny, nebudu to tady ničit, je to škoda. Po toto jsme utrhli, už si odneseme domů. A
Nechá se to tam potom okolo toho záhonu zasadit a mělo by to odpuzovat i mandelinku. Koukněte, že vlastně tady ty rostlinky to jsou, že na nich nic, žádný hmyz nesedí. Jo. Prostě někomu to nevoní. Jo. Občas třeba na tom vrtiči vidím takový malinkatý divoký včelky, jo, ale to je opravdu výjimečně, ale jako, že byste na tom viděli sedět nějaký hmyz, to určitě ne. Ještě jedna taková dobrá rada, tadyhle vidím, že louka byla sekaná, to je jasný, že to bylo posekaný, a on totiž ten vrtič strašně dobře jakoby po tom posekání obrazí. To znamená, když najdete nějakou lokalitu, vytrháte nebo ustřiháte nůžkama, tak on vám zase obrazí, jo, protože ten kvartič kvete tak, já nevím, koncem toho července nebo v druhé půlce července, ale brzo odkvete, takže potom se to nechá ustřihnout a tam, kde se to ustřihlo, což tady v případě byl vlastně nějaký traktor, který sekal trávu, tam ono to zase znova obrazí a ještě to stačí do podzima jednou vykvést. No, takže k tomu, to jenom k tomu vratiči, takže využití obrovský a úplně skvělá záležitost jako repelent nebo ochrana zvířat před nějakýma škůdcema. Takže pro tuhle tu chvíli to bude poslední video, co se týká z té přírody, z těch rostlinkách. Od podzima se zase budu věnovat výrobě nějakých uzenin, takže zase tak změníme žánr. Mějte se fajn a budu se těšit.